Tak, vítejte do dalšího dílu Duma. Tentokrát to bude snad trošku kratší díl a trochu odbočíme od stavby jakoby úrovní jako takových a podíváme se na jakoby věci, jo, které se které jako vám umožní trošičku oživit prostředí, jo. Tentokrát začneme už ve formátu hexem, protože v dřívějších verzích ty jakoby věcičky chyběly. Jo. Bude jich asi se jakoby trošičku víc, jo, ale snad by to hypoteticky nemělo až tak moc vadit. Jo. Takže, jsou to vlastně jakoby objekty, které se vkládají do sektorů, jo, případně jsou řízené čarama, jo, a ovlivňují jiné sektory, jo, případně textury a tak dále. Například, jo, třeba tadyhle, jo, máte věcičku, jo, je to v sektor actions, jo, která říká, když herec, jo, prostě když nějaká entita vstoupí do sektoru, jo, ta entita, jo, se dá nastavit pomocí těch jakoby věcí tak, aby se týkala třeba i monster, jo, nebo i jiných věcí, jo. Vys odkaz na popisek videa, jo, ale zatím se budeme řídit čistě jakoby jenom hráčem, jo. Takže pokud hráč vejde do sektoru, jo, tak se spustí tato akce, jo. Já jsem tam 177, což je takhle v čarách, jo, věc think hate, jo. Hate znamená, že nějakému objektu určíte jakoby cíl jeho nenávisti, řekněme, jo. Takže já jsem vybral objekt otakovaný číslem 1 a bude nenávidět objekt číslem 2, jo. A bude nenávidět jenom ten objekt, jo. Můžete si vybrat třeba ještě objekt a hráče, jo. Pro nás jsou objekt a hráče, jo. Takže záleží, koho zná, uvidí toho jinak, jo. Prostě je tam prostě určitá prostě priorita, že jo. Jo, nebo může úplně ignorovat hráče, to znamená, že když do něj člověk hráč vystřelí, tak ho bude stejně ignorovat, jo, a tak dále. Jo, takže já jsem si vybral, vidíte, že to je vlastně propojený, jo, takže tady je první objekt, jo, s tagem číslo 1, což je vlastně voják, jo, který momentálně jakoby mě nebude vidět, a nenávidět bude tento objekt, co, jo, což je hate target, jo. Normálně bych mohl vybrat třeba nějaké monstrum, jo, aby se prostě rvali, jo. Je pak možnost třeba udělat třeba jakoby nějaký váleční tažení, jo, kdy vlastně vytvoříte jakoby skupinu vojáků, jo, třeba vojáci a seržanti, jo, a pomocí čarou je otagujete tak, že jim prostě nastavíte, aby nenáviděli prostě jeden druhý, jo. Oni prostě jako budou bojovat proti sobě a vy se můžete jakoby přidat k jedné straně, že jo. Můžete si vytvořit nějaký třeba váleční tažení a tak dále, jo. Jo, takže tady v tom případě vlastně bude nenávidět hate target, protože vlastně je to neživá věc, jo, a já jsem ji umístil, jo, s tagem číslo 2, takhle k této zdi, jo, zeď nedělá nic, jo, jenom nám dá prostě o to, aby voják jako by útočil na část zdi, co by normálně nedělal, jo. Pak tu mám třeba další objekt, jo, nebo věc, jo, když aktor, nebo když entita opustí sektor, jo. Tady jsem dal, jo, číslo tagu 5, jo, což vlastně je funkce sníž světlo, jo, sníží ho o 20 jednotek, jo, a tadyhle ještě argument, jo, kdyby to bylo třeba fejdování, jo, by tam zůstalo, jakož to za jakou dobu by to použil, tady ty funkce se to případně netýká, jo. Je třeba si uvědomit, že tato věc víceméně funguje jakoby opakovaně, jo. Jo, jestli se možnost nastavit do jednoho z těch parametrů jednu hodnotu, jo, případně sem, jo, zase v popisech videa, že vlastně funguje pouze jednou a sama se odstraní, jo, ale když to nenastavíte, tak bude fungovat vícekrát, jo, to znamená, že já pokaždé, když z tohohle sektoru odejdu někam jinam, třeba sem nebo sem, tak se v tomto sektoru sníží světlo, jo. Možnost, jak zabránit tomu, aby se to opakovalo, je prostě, že použijete čáru, jo, 132, jo, odstraň věc, jo. Tady je třeba si neplést remove a destroy, jo. Destroy se týká pouze věcí, které jsou zničitelné, jako jsou třeba monstra, která jde zabít, jo, případně třeba barely, jo, který jde jakoby rozstřelit, jo, ale ne jiných věcí. Takže my vlastně tu máme čáru, která, jo, bude fungovat pouze jednou, jo, není tady opakovaná akce. Když přesto hráč přijde, odstraň
věc s tagem 6, jo, což je vlastně tato, jo, má tak 6 sama o sobě, jo, i když řídí sektor s tagem 5. Pak je tu ještě jedna, jo, věc, když hráč nebo nějaká jiná věc dopadne na podlahu, jo, což by v tomto případě znamenalo, že musíte třeba vyskočit, jo, a to vlastně, jo, že vytvoří nějaké příšeře její cíl, jo, nebo prostě cíl té věci, jo, takže v tomto případě jakoby máme věc, kterou řídíme 12, dáme jí číslo 10, jo, kam se má vydat, a zpoždění 2, jo, a argument je jednička, což vlastně řídí ten její pohyb, jo, opět můžete se mrknout na popisek videa, jo, všimněte si, jo, že máme tamhle, jo, propojení ty věci, jo, a tímhle tím vlastně vytváříme jakoby hlídkující monstrum, jo, něco podobného měl Wolfenstein 3D, nebo i případně i Quake, jo, takže je to vlastně obyčejný voják, jo, má 12 a přesuneme ho pat node, což je jakoby úzel cesty, jo, má tak číslo 10, jo, a určuje další cíl, ke kterému se ta příčerka má vydat, jo, což je 11 a má tady čekat 2 vteřiny, jo, on teda jakoby ne, že by tam stál, jo, on se jakoby snaží okolo toho bodu nějakou pohybovat, jo, třeba v nějakých kruzích, jo, takže vlastně jakoby z tohoto bodu se vydá sem, jo, což je ta 11 a z tohoto bodu se vydá do 13 a čeká 3 vteřiny, jo, šipka případně ukazuje i jakým stěnem by se měl jakoby případně vydat, jo, když on si tu cestu víceméně najde stejně sám, jo. Tadyhle je potom ta 13, jo, a ta se vydá zpátky do 10, jo, takže je to zase ten pat, no, takže jakoby voják, jak my ho aktivujeme, bude chodit takhle mezi těmato třema, jo. Jo. Dá se nastavit, jo, aby ignoroval hráče, jo, případně i když o něj budete střílet, aby opětoval střebu, jo, což je právě ten jeden parametr, jo. Je totiž o to, že normálně třeba voják může hlídkovat, dokud vás třeba neuvidí a pak se za vám vydá, jo, ale tímhle tím vlastně můžete mu nastavit, aby prostě zůstal prostě na té hlídce a děje se, co děje, jo, dokonce může prostě hlídkovat, i když prostě do něj budete pálit, jo, nebo naopak, když do něj vystřelíte, tak obětuje střelbu, jo, případně, jo, a když vás postačí zohled, tak zase bude pokračovat v té hlídce. Takže potom je další, jo, věc, jo, Silent Sector, což vlastně je věc, která vlastně vypne v daném sektoru všechny zvuky, jo. Jo, UDMF na to má funkci, jo, stíž sektor, jo, ve volitelných parametrech, dřív se to řešilo takhle, jo. Týká se to tohoto sektoru. Pak je tu ještě další, jo, když hráč použije sektor, jo. Že normálně totiž, když třeba hráč chce aktivovat výtah nebo plošinu, tak musí přejít přes nějakou čáru, že jo. Pokud jste hráli Duke Nukem 3, tak si pamatujete, že tam, abyste aktivovali výtah, tak stačilo stát v tom výtahu kdekoliv. Tato věc dělá přesně to samé, jo. Máte akci, jo, sníž podlahu, sektor tak 7, rychlost 3, pohyb 10, jo. Takže jakoby, když hráč velí do tohoto sektoru, bude jednou kde bude, zmáčne vezerník a tento sektor, jo, sníží svou pozici, takže nezapomeneme na spodní texturu, že jo. A když půjdeme dál, jo, tak tu máme funkci sektor změň vlajky, jo. Což vlastně umožňuje měnit nastavení těch věcí, jo. Třeba například sektor číslo 10, což je tento první, jo. Mu nastavíme tyto vlajky, jo. Drop with floor, jo. Drop with floor je vlastně funkce, která řídí, jo, jak se chovají věci, případně, že sektor pod nima rychle změní svoji pozici směrem dolů, jo. Buď to zůstanou jakoby viset ve vzduchu a pak teprve spadnou, anebo budou jakoby přilepený k tomu sektoru, jo, a budou s ním, takže jakoby se budou chovat, řekněme, bez nějaký setrvačnosti, jo. Já to mám tady právě vyzkoušený tak, že vlastně mám tady dvě klasické čáry, jo. Sníž podlahu, jo, vidíte, rychlost 150 je docela rychlá, jo. A vlastně jediné, co to udělá, že vlastně poklesnou tyto sektory, jo. A my vlastně budeme sledovat, jak se budou chovat tyto lahvičky nebo zdravíčka, jo. Vzhledem k té rychlosti. Tadyhle mám potom ještě další dvě čáry, jo, které, jo, nastavují, jo, stačí, aby stačila v podstatě jedna, jo, a to je jedno, jo. Tak když přes ně přejdu, jo, tak nastaví, že tento sektor, jo, začne brát životy, respektive
může to i zrušit, jo. Vidíte, jo, že vlastně dáte číslo tagu jenom, tady hledáte, kolik to má řád života, dal jsem 1%, jo, kdybych tam dal 0, tak se to zase vypne, jo, a Dead Slime, jo, je v podstatě jenom, jakou hlášku to má vypsat, jo, když vás to zabije, jo, buď to se utopíte, nebo vás spálí láva, jo, nebo vás to rozdrtí, jo, nebo vás někdo telefraguje, jo, nebo jste vás zabil barel, jo, nebo je to konec úrovně a podobně, jo, prostě tohoto čistě jenom jakoby textová hláška, jo, tady vlastně tohle je důležitý, kde vlastně nastavíte to poškození, to vlastně umožňuje, jo, že můžete vlastně dynamicky měnit, jestli ten sektor bere životy nebo nebere, jo, třeba zapnete radiaci, vypnete radiaci, jo, v té místnosti a podobně a případně nějaký množství, jo. Tadyhle máme čáru, jo, která nastavuje gravitaci do nějakého sektoru, jo, nastavuje ji do sektoru s číslem 5, jo, což je zase zpátky tenhle ten, jo, a vlastně snížíme tím gravitaci na polovinu, jo, vidíte, 0 celočíslná část, 5 je desetinná část, jo. Takže vlastně se tím vlastně dá i dynamicky zase měnit i gravitace, jo, nemusí být jenom pevně nastavená, jako se to se dělá v UDMF, jo. Tadyhle potom máme první čáru, jo, která vlastně se týká už nastavení textur, jo. Že normálně v UDMF, jo, si vzpomínáte, byste měli možnost ve volitelných parametrech nastavovat, jo, rotaci textury, jo, měřítko, jo, a tak dále, jo. Ve starších formátech se to řešilo pomocí čar, jo. Tady dokonce i dynamicky, jo, takže vlastně to funguje, když přes to přijde, takže vlastně jako máte možnost zase dynamicky tu sektoru měnit, jo. Takže tady vlastně měníte měřítko podlahy, jo. Sektor 20, jo. Zvětšíme ji dvakrát, jo. Je to zase v těch sektorech, jo. Mezi těma věcma. Tadyhle se změří změní tomu samému sektoru strop, jo, tentokrát ho změní na polovinu, 0,5 jakoby. Tadyhle se změní zarovnání, jo, nebo papaning, jo, na 8, jo, 8 bodů horizontálně jsme to posunuli, jo, a 32 vertikálně, jo, XY, jo, tentokrát je mám celočíselně, jo. A tadyhle se mění podlaha, jo, zase, tady 16. 16,5 jednotky, dejme tomu, jo, protože přece jenom, že podlaha strop mají víceméně jako ty pixely trošičku násobený, že jo, aby mohly být větší, než v reálně ta textura je, že jo. Tadyhle, jo, je potom čára, která v sektoru 20, jo, natočí texturu podlahu a stropu, jo, o 20 stupňů, o 45 stupňů, jo. Takže tím vlastně můžete vlastně, že jakoby rotuje textura, jo. Samozřejmě nebude rotovat furt, jo, bude rotovat, nastaví se spíš napevně na tu hodnotu, kterou jim nastaví ta čára, jo. Tadyhle pak jsou pro zajímavost čáry, které nastavujou zarovnání stropu a podlahy podle samotné čáry, takže nemusíte jakoby tady jakoby řešit, jakoby, jaký úhel tomu nastavit, jo, aby se to tak nějak nastavilo, jo, ale prostě jednoduše si uděláte čáru a podle ní to nastavíte. Takže vlastně, jo, vy tu použijete line identification čáru, jo, klasicky, jo, dáte jí číslo tagu, jo, důležitý je pak ten sektor za ní, jo, a tadyhle jinou čárou, jo, když přes ní přejdete, tak, jo, číslo čáry 30, jo, týká se to její zadní strany, jo, mohli bychom dělat i přední samozřejmě, jo, a nastavíte zrovnání textury podlahy k té čáře, takže tato čára, jo, když ji přijete, tak aktivuje tuto čáru a ta za sebou natočí texturu podlahy podle sama sebe. Tady jsem udělal to samé, jo, zase light identification, jo, jenom máte jiný tak, a tady jsem udělal, jo, zrovnání stropu k této čáře, jo. Zase, jo, je to za ní, kdybych dal front, tak by se to dělalo do tohoto sektoru, jo. Znamená, že můžete vlastně jakoby, můžete aktivovat strop i podlahu, jo, jenom potřebujete dvě tyto aktivační čáry, ale line identification zůstane jedna ta sama. Takže my se teďka teda podíváme jakoby do hry, jo, jak to vypadá a jak se to chová. Jo, takže tady máme ten první sektor, když do něj vejdu, tak tento voják začne útočit na tu zeď. Jo. A zároveň jsem aktivoval tamhle toho blbečka, který začne jakoby dělat hlídku, jo.
občas mezi tím na mě i zautočí. Jo, vidíte, tady ten voják se snaží furt tu zeď. Jo, když do něj střelím, tak teďka půjde po mně. Jo, protože nemá zapnutý ignorování hráče. A když opustím ten sektor, tak vidíte, že to stmavuje, jo, tohleto. Já jsem totiž teďka zapomněl, co se má stát, když v tomto sektoru vyskočím, jo, takže se potom podíváme zpátky. Ach ta hlava. Cože to má dělat? Spustit toho hráče, jasný. Takže já jsem asi malinko změnil svoji pozici. Jo. Ono to asi funguje i v tom stylu, i když se do toho sektoru jakoby dostanu sám, jo. Takže nám tady vlastně teďka cykluje tenhle ten hráč, jo. Tady se nám vlastně spavuje tahleta věc, jo. Tady když teďka přejdu přes tohleto, tak tu věc vyhodím. Jo, vidíte, že teďka už to nefunguje. Jo. A tady je ten sektor, který je tichý, jo, vidíte, že vlastně... Jo, on zvuk vydává, ale já jakoby ne, jo. A když ho tady aktivuju, jo, vidíte, tak klesne ten sektor a je jedno, kde stojím. Tak, tadyhle vlastně... Se teďka podíváme, jo, na tyhle ty potvůrky, jo. Pomalinku. Vidíte, jak spadá ta lahvička, jakoby, a tahle ta, vidíte, jak se jako byla přilepená. Jo, teď jsme tady nastavili. Jo. Teďka je ticho tady všude. Tak, jo, a teďka tady nastavím parametry toho sektoru. Jo, a vidíte, že nám to žere životy, jo. A taky i tady trochu i jiná gravitace. Jo, ale životy mi to samozřejmě žere jenom jsem na té podlaze. Jo, a jinak je tady ticho, jo, z nějakého důvodu už teďka všude. Zřejmě si asi přenesí parametry. Tak, tadyhle máme vlastně jakoby... Vidíte, že teďka textura je jakoby srovnaná, jo, no, klasicky, a když teďka přijdu čáru, jo, tak se vlastně jakoby zrovná ten strop s tou jednou čárou. Naopak, tady když přijdu čáru, tak se zrovná podlaha, jo, vidíte? Nebo zrovna natočí. Tak, a tadyhle se nám budou postupně jakoby měnit ty různé parametry. Jo, vidíte, teď jsem měnil podlaha, teď jsem měnil strop, jo, teď se posunul strop i podlaha. A tadyhle se jakoby změnil ten úhel. Jo. A to je vlastně jakoby v zásadě chování těch věcí, jo. Z nějakého důvodu teďka nevím, proč se nám tady stišil i tento sektor, jo. Možná, že to souvisí s tím pohybem, nevím teďka. Jo, protože myslím, že jsem tady u něj nic jiného nenastavoval. Jo, tady hledám sektor damage, nic víc, takže jo. Možná doporučuju se na tyto věci dávat bacha, jo, ale jinak prostě, jo, tohle je vlastně základ, jakoby, jak můžete dynamicky jakoby měnit vlastnosti těch sektorů, jo, případně věcí, takže vlastně teďka vlastně umíme jakoby nastavit monstru, aby se vydalo nějakou věc zabít, jo, případně s parametrama, že jo, jestli má třeba nás ignorovat, jo, ignore player, jo, a tak dále. A naučili jsme se poslat monstrum na hlídku, jo. To samozřejmě můžete i pomocí čáry, jo, ne pomocí věci, jo, klidně, jo, je to vlastně tadyhle v těch think, jo, a vlastně jsou to ty samé funkce, jaký můžete vlastně přiřadit jakoby tomuhle objektu, jo. Tadyhle vlastně actor hits floor, jo, v podstatě bylo spíš lepší, kdyby to fungovalo jenom při dopadu, jo. A v tom případě bohužel to reaguje i na to, když na tu podlahu šlápnu, jo. Na druhou stranu, tahle ta věc funguje dobře v tom, že vlastně musíte stát na té podlaze. To znamená, že já kdybych ten sektor přeskočil, jo, co si můžeme ukázat, tak bych hypoteticky měl aktivovat tohohle vojáka, ale už ne tohohle, jo. Jen teda si mi to povede. Nepovedlo. Zkusím ještě jednou.
Jo, vidíte, jo. Sektor jsem sice jakoby opustil, že jsem aktivoval tohohle šmejda, ale tady ten voják zůstal jakoby netknutý, protože jsem se nedotknul podlahy. Jo, teď už jo. Jo, takže je tam možnost, jo, že to můžete jakoby, jo, že můžete buď to se dotknout stropu nebo jenom podlahy, jo, a tohoto v podstatě, nebo falešné podlahy případně, a tohoto vlastně řídit sektor jako takový, jo. Tohoto, jo, pak tady ještě máte další možnosti, jo, a to se vlastně týká, jo, když použijete falešnou podlahu, jo, takže se to aktivuje, když má hráč hlavu nad falešnou podlahou, třeba se vynoří nad vodu, jo, nebo nad falešným stropem, pardon, tohle je nad falešnou podlahou, či vlastně v případě nad hladinou vody, a tohle má, když má hráč oči pod falešným stropem nebo pod falešnou podlahou. Takže jo, případně, že třeba máte třeba někde jakoby jezírko, takže byste chtěli aktivovat něco v momentě, kdy se hráč ponoří pod hladinu, tak do dalšího sektoru dáte tohleto oči pod falešnou podlahou. Takže dokud bude hráč jakoby plavat nad hladinou, tak se nic nestane, ale v momentě, kdy ponoří hlavu pod tu hladinu, tak se tohoto aktivuje, jo? Zase tam dáte nějakou akci, že jo, a tak dále. No, pak je tam samozřejmě ještě jo, možnost, jo, že když hráč aktivuje zeď, jo, což zase, jo, víceméně stačí dát víceméně do libovolného sektoru, a pak to platí, že vlastně můžete aktivovat libovolnou zeď v tom sektoru, jo. Nemusíte ji nastavovat tak, nic, jo. Jo, můžete dát akci tímhletím, jo, když hráč použije libovolnou zeď v tom sektoru. Tak se spustí nějaká tady akce, jo. Jo. My se teda ještě podíváme teda na UDMF, jo, víceméně to s ním nějako moc, než by to s tím vysloveně jakoby souviselo, jo. Tady vidíte, že tu máme hodně čar, jo, hlavně, jo. A jo, takže první věc, kterou tu máme, jo, je nějaký map spot, jo. Jo, do něj se budeme snažit, jo, poslat nějaké věci, tomu dáme číslo tak 12, jo. Pak tu máme ještě další map spot, jo. Ten má číslo 4, tady je další map spot, ten má tak 2, další map spot, ten má 3, tadyhle je další map spot, ten má 6, což vlastně budou jakoby buď to místa, odkud se něco objeví, nebo kam to poletí, jo. Takže máme tu samozřejmě hráče, jo, a teď jdeme na ty čáry. První čára, jo, která tu je, jo, je, že udělí nějaké věci, jakoby nějakou, řekněme nějakou, jakoby, jak to říct, prostě jí prostě popostrčí, jo. Jo. Tady máte tu argument, jo, zase výspisek videa, a je tu vlastně vzdálenost, na kterou postrčí tu věc, a případně její úhel, jo. Tadyhle je poškodit věc, jo. Máte tu, o kolik vás to poškodí, jo, je to zase v těchto věcích, jo. A standardně to poškozuje, nebo případně se to týká vás jako hráče, jo. Pokud tam nenastavíte něco jiného. Tady už máme posuň věc, tady už, jo, ta už chce po vás jít, jo, takže jakoby dáte číslo idu a číslo cíle, jo. Jo, vidíte, že tu máte vojáka, který má tak jedničku, a jo, posouváme ho do toho map spotu. Jo, je to v podstatě takový teleport, jakoby, jo, řekněme. Další věc je Think Damage, jo, která vlastně poškodí tu věc, jakoby, jo. Takže dáte číslo idu 1, poškození 5, a to zase tady případně, jo, jaká hláška se má napsat, když ji to zabije, jo, což se většinou týká spíš jenom hráčů, jakoby, jo. Pak je tu další věc, jo, což je deaktivování věci, jo. Normálně standardně je věc aktivní, jo. U vojáků, jo, čekají třeba na nějaký zvuk nebo něco, jo, a když ji deaktivujete, tak se z nich stane jakoby dormant, jo. Jo, což se právě nastavuje tadyhle, jo, že normálně bych dal dormant, jo, tak by ten objekt byl neaktivní a nereagoval by prostě vůbec na mě, jo, i kdyby někdo se vystřelil, nic prostě by nefungoval. Teďka je vlastně aktivní, takže já ho můžu probudit, ale když ho
když ho deaktivuju touto čarou, tak, tak se z ní stane jakoby dormant. To znamená, že přestane reagovat na moje prostě nic, prostě zastaví se a konec. Jo? Tadyhle je Think Trust, jo? Ta se týká tentokrát jakoby můžete očistovat i idem, takže zase toho vojáka, jo? Posuneme ho o 50, jo? A Z-ko je výškově, jo? Jakoby. Jo, takže posuneme ho dolů, nahoru, takže on jakoby malinko vyskočí. Jo. Tady vidíte, jo, že můžete jakoby těch posunů i sčítat, jo, že můžete, že, tady, že když dáte set, tak tomu nastavíte jakoby nějaký ten trust, jo, a když dáte a, tak se to k němu přičte k tomu stávajícímu, který už on má, jo. Takže my teda zase trošku šlo tím vojákem. Tadyhle máme první zajímavou věc, jo, což je jakoby zhmotnění věci, jo. Zase je to tady v těch, jo. Dáme to na Mapspot 3 a tady jsme tady si vybereme, že se tam má zhmotnit zelené brnění. Takže když přes tu šaru přejdu, jo, nesmíte to tady zapomenout aktivovat, jo, když hráč přes to přejde, jo, můžete to dát i opakovaně, když byste chtěli, jo. Tak se mi tam zhmotní zelené brnění, jo. Úhel věcí se týká spíš jenom, kdybyste třeba zhmotili nějaké monstrum, jo. Takže potom, jo, je nastavení překladu, jo, což se většinou spíš týká, řekněme, překlad barev, jo, u multiplayerů a podobně, takže že momentálně to jakoby nemá spíš jakoby žádný význam, jo. Opět můžete si na to podívat v popisku videa. Tadyhle je odstranění věci, jo. Číslo tagu 5, jo. Prostě ta věc prostě zmizí, že jo? Je to ta samá funkce, jakou jsme odstraňovali, jo, ten aktivátor v tom sektoru, jo. Já tu mám prostě nějakou lampu, jo, a když prostě přes tu čáru přejdu, tak prostě zmizí, jo. Pak je tu funkce, která léčí, nebo čára, jo. Standardně léčí nás jako hráče, jo. Já jsem nám sebral jeden život, tak nám ho zase vrátím, když přes to přejdu, jo. Funguje to trapuze, zatím jenom jednou. Pak je tu aktivace věci, jo, to je ten voják, jak jsme ho deaktivovali, tak teďka ho zase probudíme, aby mohl fungovat dál, jo. Pak je tu destroy, což je vlastně věc, která ho jakoby zabije, jo. Neplace remove, jo, kdybyste dali remove, tak ten voják jakoby úplně zmizí, jo. Když dáte destroy, tak jakoby ho umře, jakoby, jo, takže to je trošičku rozdíl, jo. Jo. Destroy ho zabije, remove ho úplně odstraní z mapy. Pak je tu další, jo, čára, která vytvoří projektil, jo. Ten projektil půjde z map spot číslo tagu 4, bude to plasma bolt, jo, může to být cokoliv jinýho, jo, nemusí to být něco, co vás zraní, může to být třeba i, že z toho vlítne brnění, cokoliv jinýho, jo, a pohyb, jo, bude úhel 40 stupňů, jo, rychlost vodorovná 5 a svislá vertikální 10, jo. Počte poletí vlastně tímhletím směrem a pod úhlem 40 stupňů, jo. Tadyhle ta funkce změní číslo IDu, jo. Jo, máte tady normálně tak, 6, jo. A tahle ta vlastně, jo, tomu nastaví číslo tagu 7, jo. Hodí se to třeba, když chcete dynamicky třeba měnit, jakoby, jo, co která věc aktivuje, jo, protože normálně, jo, třeba máte třeba čáru, jo, která aktivuje monstrum, který má tak číslo 6, jo. Pak jinou čarou změníte číslo tak u jiného monstra taky na 6, a když přes čáru přijdete znovu, tak ona aktivuje i to druhý monstrum, jo. Prostě, jo, zase prostě dynamičnější prostředí to je. Pak je tu projektil, který je směřovaný do určitého bodu, jo? Takže jakoby neurčujete jakoby jeho, vy neurčíte jenom jakoby jeho start a potom úhel, ale určíte mu tady jeho cíl, takže zase, jo, máte Mapspot 7, jo, což je ten náš nový změněný teďka, jo, který byl původně 6, jo, z něho vyletí jakoby modrá karta, rychlosti 5, jo, můžete dokonce dát i číslo IDu té kartě, jo, kdybyste ji třeba chtěli odstranit, zase, jo, nějak, nebo ji změnit třeba
vlastnosti, aby třeba letěla zase jiným směrem a podobně, nebo ji potřeba někam pošoupit a tak dále, jo. Jo, já jsem jí desítku, jo, teď je to jedno. A poletí, jo, na IT číslo 0, jo. Což by standardně mělo být případně jakoby směrem ke hráči, jo. Nebo můžete dát map spot 12 třeba, jo. To je jedno, jo. Takže vlastně ta karta poletí jakoby, jdeme tomu někam, kde jsme byli zrovna my v tu dobu, jo. Tak, jo, pak je tu projektilu s gravitací, jo, což je vlastně věc, která se už jakoby počítá, jako má jakoby nastavenou masu, jo, v dehatskeru a podobně, jo. Takže máme mat pod sedmičku zase, tentokrát necháme vyletit baterii, úhel bude 150 stupňů, to je směrem nahoru, jo, horizontální rychlost 50, vertikální 20, takže to vyletí to jakoby z ty sedmičky někam a trošku pak to spadne, jo, jakoby. Pak je tu zase další projektil, jo, raketa. Tentokrát vidíte, že už jsme nenastavovali tak nulu, takže to nepůjde jakoby na naší původní pozici, kde stál hráč, ale poletí to do toho map spotu číslo 12. Jinak je to to samý, jo, rychlost 50, je to raketa a dáme číslo tagu i 11, jo. Kdybychom s ní chtěli třeba ještě něco dělat, jo. Tadyhle pak je další věc. Projektil, který má jakoby snahu vás, řekněme, jakoby pronásledovat, jo. Není to jakoby úplně zaměřovací věc, která funguje na principu těch raket od kostlivce, jo, ale je to něco podobného, jo. Takže zase vybereme raketu projektil, rychlost 10, takže bude dost pomalá, jo. Číslo tagu bude 0, čili vlastně my jakožto hráč, a číslo tagu bude mít 13, kdybychom chtěli něco dělat, jo. Takže jakoby tadyhle vyletí raketa a půjde jakoby pomalinku po nás. Jo. Tadyhle je čára, která oživí mrtvé, což dělá Arcihnusach, Archvajl, že jo. Takže obživíme toho vojáka, kterého jsme zabili. Tadyhle pak je čára, která zastaví věc, což je ta naše raketa, kterou jsme vystřelili, jo, takže číslo tagu 13, jo, protože kdybychom ji ten tak tadyhle nenastavili, tak bychom ji už nemohli dál ovládat, že jo. Tímhle tím, že ten tak má, tak ji můžeme ovládat, že think stop zastaví pohyb, jo. Nezapomeňte, že i když zastavíte pohyb projektilu, tak pořád reaguje na kontakt s vámi jakožto hráčem, takže vás furt raketa může zabít, jo. A poslední věc, kterou si ukážeme, jo, je nastavit speciálu věcí. Protože normálně, že jo, každá věc má nastavený svůj speciál, jo, akci, jo. Ta se většinou aktivuje, když tu věc seberete, což se týká třeba nějakých sbíratelných věcí, nebo ji zabijete, co se třeba týká monster, jo, nebo ji zničíte, co se třeba týká třeba barelu, nebo třeba u Hexena se to týkalo třeba těch zničitelných, jakoby, toho nárobí, jo, tomu se pak nastavil vlastně jeden argument, který, jakoby, vygeneroval nějakou věc na jeho místo, že jo. Tohle tady je to trošičku univerzálnější, jo, že vlastně tady můžete nastavit akci, jakou chcete, jo. To znamená, že třeba plásnu, jo, kdybych nastavil nějaký věci, akci, jo, aby třeba ukončila úroveň, jo, tak když ji seberu nebo zabiju, tak se ukončí úroveň. Jestli si pamatujete, že ve starém Dumoji existoval tak 666, který v původní úrovni E1M8, když se zabili oba barony, tak snížila jeden sektor, který byl tak otagovaný, jo. U Duma 2, jo, byl tak 666 a 667 v úrovni 7, jo, kde vlastně, když jste zabili mankumbusy, tak se spustila plošina, a když jste zabili pavouky, tak se vysunul schod, jo. Naopak třeba, když zabijete monstrum kyberdemona v úrovni E2M8, tak se ukončí úroveň. V jiný úrovni to zase nefunguje, jo. Tohle to je vlastně to samý, jo. Akorát, že to je to univerzálnější vlastně. Tady si vlastně můžete nastavit třeba tomuhle vojáku, bych třeba nastavil akci, jo, že když ho zabiju, tak se sníží tadyhle podlaha, jo, v nějakým sektoru o nějaký množství, jo. Důležitý je, že to funguje v každý úrovni a můžete si nastavit to nalibovaný monstrum, jo. Nemusíte třeba jenom na barony, jo. Takže to je vlastně jako univerzálnější. Takže tady máme třeba démona,
který standardně tu akci nemá, jo, což tohoto vlastně by bylo statické nastavení. Tato čára umožňuje to dynamicky měnit, jo, takže máme číslo IDU 30, což je ten démon, a nastavíme ji speciálku 113, což je jakoby fadeování světla, jo, a pak ji nastavíte argumenty, jo, musíte si pamatovat ty argumenty z té funkce, takže tady vlastně číslo taguje 50 je sektor, jo, o 100 jednotek a 30. Jo. Pamatujte si, že ta čara je omezená pouze na 3 argumenty. To znamená, že pokud budete chtít nějakou funkci, jo, která těch argumentů má víc, tak máte smůlu. Jo. Ale naštěstí většina těch starších čar, jo, má jenom argumentů míň. Jo. Třeba tady, jo, vidíte, že máte jenom pouze 2 argumenty, jo, což je relativně docela dostačující. Ještě by tam byla jedna rezerva, třeba uzavírání dveří. Jo. Takže když zabiju tohoto démona, tak v tomto sektoru, jo, který je otagovaný 50, klesne jas. No zase, jo, mohl bych tomu démonu dát víc funkcí, jo. Kdybych přišel třeba z jedné strany, tak by klesnul jas, kdybych přišel z jiné strany, tak by se třeba jas rozsvítil, nebo bych se otevřel jiné dveře, jo, nebo spustila jiná plošina, jo, nebo bych to mohl přesouvat mezi monstrama, jo, v závislosti na tom, kudy bych z nám přišel, jo, takže by to nebylo, že vlastně by tam, že by to, pokaždý ten jeden démon dělal tu samou věc, jo, bylo by to být dynamické, jo. Takže my se teda mrkneme zase do hry, co jsme teda tím pádem vytvořili. Jo, tam je to ve starém Dumo, jo. Tadyhle máme jakoby natočený strop, jo. A změněné měřítko, to jsme nastavili k UDMF, tam pak ještě pak ukážu, jo. Takže půjdeme postupně na ty čáry pomalinku, jo, aby jsme něco neaktivovali. Teď jsme trošičku šoupli s tím vojákem, jo. Teď nás to zranilo. Teď jsme ho přesunuli, teď jsme ho poslali, teď jsme ho vypnuli, jak vidíte, jo. Teď jsme ho trošičku pošoupnuli směrem nahoru. Teď se nám tady zjevilo brnění. Teď tam zmizela ta lampa. Teď jsme aktivovali zase toho vojáka, jo, a rovno jsme ho i zabili, ještě stihl vystřelit chudák. Vidíte, teď vyletěl ten projektil, už ho teda letěl nahoru, ne dolů. Jo, teď jsem poslal tu kartu, která vlastně nás následuje. Jo, nemá gravitaci, takže letí vzduchem, takže můžeme i sebrat. Jenom se musím trochu pohnout, já. Teďka vystřelím nějaký projektil. Jo, ten už tu gravitaci má, jak vidíte. Takže si ji vezmeme. Teďka vyletí raketa, myslím. Jo, vidíte, ta letí do toho jednoho místa. Teďka vyletí další raketa, jo, která letí na nás. Jo. Teď jsme ji zastavili, jo, vidíte, že jsme uvoživili i toho vojáka. Vezmeme si brnění, jo, raketa to furt je. Jo, teď dáme tomu démonovi tu vlastnost, jo, aby když ho zabijeme, tak nám tady klesne světlo. Jo, vidíte? A světlo je pryč. A samozřejmě potřeba počítat s tím, že raketa pořád je raketa. Jo. Jo, takže, jo, když to vem ještě jednou, tak jo, vidíte, jak se tady voják pohybuje, jo. Jo. Nevím, jestli bude reagovat i... No, kam, že na vojáka raketa nereaguje, zmet. Aha, protože on je asi dost vysoko, no. Jo. Když jsem vyskočil, tak už mě sejmula, a vojáka ta taky, no, samozřejmě, jo, takže je to samozřejmě, sice Doom není 3D, že jo, ale přece jenom jakoby u projektivu rozlišuje, že jo, výšku, ve které letí, že jo, tady ještě teda na ukázku, jo, jsem nastavoval v tomto sektoru custom parametry, jo, vidíte, jo, posun stropu, jo, měřítko podlahy, rotace stropu, jo, a je tady dokonce i jiná gravitace, jak vidíte, a nastal jsem, že to je dokonce i tichý sektor, takže, jo, takže když tady vystřelím, jo,
taky tady ticho, jo, a gravitace je teda ta snížená, jo. Jo, nevím, jestli by mě ten projekt mohl zranit, možná, že jo, ale musel bych si k němu rychle doběhnout. Jo, jinak vidíte, že karta, jo, má ten úhel, takže postupně klesá i na tu podlahu, kde se potom zastaví, protože dojde ke kolizi. Jo, a to vše. Takže snad vám to umožní dělat malinko bohatší úrovně pro Dooma, jo, i co se týče věcí, nebo i případně podlah a sektorů, jo. A příště se zase vrátíme k tvorbě samotných čar a sektorů a jejich funkcí, jo.